Evropská unie bylo velké téma předvolební a hodně lidí slyší na to, že Evropská unie pro nás není dobrá, pro Českou republiku. Já si stále myslím, že Evropská unie je dobrá a má svoje nešvary. Má svoje nešvary, přikazuje lidem nesmyslné věci, jako že se přestanou prodávat vysávače o nějakém výkonu a tak dále. Ale co se týká politiky, co se týká obchodu v Evropě, tak si myslím, že Evropská unie je velkým přínosem. Zejména ta druhá knížka, George Soros, Tragédie Evropské unie, si myslím, že bude hodně přínosná, zajímavá. Česká republika je malý národ, malá země. A i když máme svoji suverenitu, tak nejsme Švýcarsko, nejsme Norsko, nejsme taková velmoc. A hlavně čeští politici nejsou vyspělí na to, aby dokázali Českou republiku bez nějakých korupcí, skandálů, krádeží dobře vést. Je důležité si uvědomit, že Soros v této knížce nemluví o tom, že Evropská unie je špatná a je odsouzena k zániku, ale euro je odsouzené k zániku, protože je postavené na špatných základech. Euro v podstatě postavili Francouzi a Němci a jeden hlavní problém eura je pro ostatní země, které mají dluhy, že musí nakupovat dluhopisy v euru. To znamená, že dlouhodobě neovládají svoji měnu. Oni vůbec neovládají svoji měnu. A tím se dostávají do situace jako země třetího světa. A tohle je jeden z největších problémů eura, že nedává slabším zemím možnost kontrolovat svoji vlastní měnu. Merkelova udělala první kroky rozdělení Evropské unie, protože říká, že každý stát Evropské unie by se měl postarat sám o sebe a o svoje vlastní dluhy. Jenomže když má euro, tak není tohodle schopen. Takže Evropská unie, ano, je to výborný nápad, výborná myšlenka a udržuje mír dlouhodobě v Evropě, kde je spousta zemí, které jsou historicky spolu znepřátelené. Francie, Německo, Velká Británie, Španělsko, Itálie, prostě historie je bohatá na různé války a konflikty. Evropská unie tohle utlumila nebo úplně vymítila, ale euro je postavené na špatných základech. A Německo chce po Řecku, Španělsku, Irsku, aby splácelo svoje dluhy. Zejména po Řecku, které je pořád nad ním stojí bankrot. Jenomže Němci si neuvědomují, že kdyby Britové a Francouzi jim neodpustili v 50. letech nebo 70. letech polovinu svého vlastního dluhu, polovinu dluhu Německa, kdyby jim to neodpustili, tak by Německo nebylo tam, kde je dneska a bylo by možná tam, kde je východní Německo. Jo, kdo ví. Takže Němci, jinými slovy, dostali obrovské výhody, 3krát jim byl v minulém století odepsán obrovská část dluhu, ale nejsou schopni tohle poskytnout jiným slabším zemím Evropské unie. Tohle je taky zásadní problém. Takže Němci na jednu stranu něco kážou a na druhou stranu zapomínají svoji historii. Takže Evropská unie podle Sorose ano, ale euro nedává moc smysl, protože má svoje chyby. Sledujte na ten YouTube kanál, protože budu mluvit o investicích do kryptoměn, o nemovitostech a opět se vrátím zpátky k Evropské unii a práci ve Velké Británii. Díky za sledování. Ahoj.